video a to číslo nedám. Protože nechci. Tak. A... Já jsem dostal kamaráda, on mi takový nechal. A od jiného, ne, od Kristofa. A já udělám takovou show. A já vám jenom udělám trailer. A to bude jen soundy. Ty si myslíš, že vyhraješ? Nikdy vyhraješ. Ty si myslíš, že vyhraješ? Ne. Ne. Lidem. Nejsou kvůli tobě. A nikdo si myslí, ne, ty si myslíš, že jak se zachránit svět? Ne, nezachráníš. Jak se můžeš věřit, že vyhraješ? A předtím, než to řekneš, tak si myslíš, že Kinder vajíčko, tebe říká, ty ani nechoď do mého domu. Dnes. Tak a tohle vám nebude moc novitý show. To byl prostě soundy po jednoho karaktera. Finálního bossa. A tohle... To je něco gloutka. To pindvačko. Povím vám si štěpku, že to vám moc nevadí. Já budu muset asi zleva. Až chcete to mít... Co to jmenovat Kindvajíčko nebo Bob? Je tam dá voty, jo? Kindvajíčko nebo Bob? Nebo Supervajíčko? Supervajíčko nebo Bob? Vyberte si Supervajíčko nebo Bob, jo? Tak když to jak já objel. Jo, a tohle video musím mít tak. 1 like, aby to se stalo to video. A jestli to nedáte, tak budu smutný. Tak to udějte.